Velikonoční svátky jsou hned po těch vánočních jedny z velmi oblíbených. Tradičně i Mikulov se oblékl do jarního kabátu, aby všem návštěvníkům na náměstí připravil krásný vstup do jarní sezóny. Přivítání jara a vynášení smrtky bylo také součástí folklorního pásma dětského národopisného souboru Pálavánek, který doprovodila cymbálová muzika Kolík z místní základní umělecké školy. Nacházíme se na hlavním náměstí, kde vždycky na Velikonoce máme ten důležitý program. Víceméně už od pátku je tady velký jarmark, je tady zhruba 30 stánků, kdy se snažíme, aby tak polovina byla těch řemeslných, aby ti, co si zapomněli koupit ty dekorace, nemají pomlásku, tak aby toho využili. A až do nějaké 18. hodiny tady bude program na pódiu, teď hraje cymbálová muzika Kasanica, po ní budou další kapelky, ale vlastně hlavně je to o těch místních a já doufám, že i tady okolo všichni místní přišli, aby se poveselili. A je to víceméně první akce po zimní sezóně, takže je vždycky velice žádaná a až do neděle tady bude program. My jsme tady viděli i děti místní, že vystupovali, takže můžete představit, kdo to byl? To byly vlastně děti tady z Lidové školy umění a z národopisného souboru Pálavánek a Pálava, takže ty pokaždé využíváme na všechny akce, protože jsou velice šikovné a vidíme, jak rostou, protože samozřejmě už z těch malých jsou potom ty dospělí. Takže ti to zahájili a když už jste u těch dětí, tak se snažíme myslet i na ně. Takže zrovna teď je úplně plné naše kino, kde máme pohádku, divadelní představení. A stejně jako včera i dnes tady bude od 2 do 4 hodin workshop. Takže Silva Chludilová, která je výtvarnice, bude s dětmi vyrábět. Já mám pocit dneska nějaká velikonoční vajíčka a ubrousky, takže se mají na co těšit. Jak se zapojili vinaři tady do toho stánkového prodeje? My vždycky máme vlastně přihlašování elektronicky, takže se snažíme potom tu hlavní nabídku udělat my sami. Je to složené z našich partnerů vinařských a taky z těch, kteří mají zájem se tady prezentovat, takže zrovna dnes a zítra je tady celkem 7 vinařství, ale to není vlastně všechno, protože dnes je tady velký košt z vinařské, mikulovské vinařské podoblasti na zámku, takže od 10 do 20 hodin mohou ještě návštěvníci zajít na zámek do kongresového sálu, kde je velký košt vín. Kdo celou tuto akci organizuje? No, hlavním organizátorem je Mikulovská rozvojová, samozřejmě s městem Mikulov, protože my jsme vlastně servisní organizace, která pořádá veškeré kulturní akce, které se v Mikulově dějí. A my jsme viděli i slavnostní úvod, takže kdo v tom úvodu promluvil? Úvodu byla paní starostka Jitka Sobotková, paní místostarostka, která má na starosti kulturu, Petra Korlár, samozřejmě pan probošt Pavel Pacner a moje maličkost. Velikonoční svátky jsou svátky křesťanské a oslavují Kristovo zmrtvýchvstání. I proto úvodní slovo má vždy probošt mikulovské kapituly otec Pavel Pacner. Pro křesťany jsou to ty nejdůležitější svátky celého roku, i když obecně lidé asi mají raději Vánoce, možná kvůli dárkům, kvůli té pohodě, ale vlastně ten životní příběh Ježíše Krista vrcholí právě o Velikonocích. Jeho umučení, smrt, ale zvláště víra nás, křesťanů, že on tu smrt překonal, jeho zmrtvýchvstání, vítězství nad smrtí. A to je vlastně pro nás jádrem naší naděje, jádrem naší víry, že život zvítězil nad smrtí a my věříme, že s Ježíšem můžeme i my zvítězit. Takže pro nás je to opravdu podstata víry. Velikonoční pomlásky, ručně malovaná vajíčka, různé dobroty a hlavně víno. To vše bylo v nabídce místních i přes polních stánkařů. Co jiného by mohlo být ve vinařské oblasti Mikulova oblíbenější mezi návštěvníky než víno? Jak jste se dozvěděli o Velikonoční Mikulovu? Karavanový sjezd v kempu a je to úžasné. V rámci toho, že jsme vyjeli na Jižní Moravu slavit Velikonoce, tak jsme se dozvěděli, že je tady takováhle oslava a jsme rádi. Jak se vám tady líbí a co se vám nejvíc líbí z programu? Program jsme bohužel ještě neměli šanci zhlídnout, ale ochutnáváme vínko výborné, jo, a koukáme po panátkách. Odkud jste přijeli? Z Českého ráje. A jak jste se dozvěděli o tady té akci, nebo jezdíte sem pravidelně do Mikulova? No jezdíme, jako, ale o této akci já jsem se dozvěděl, že jsme se přišli, tady pán už věděl, takže a rozhodně to je krásný, mě se líbí. Vám se líbí co nejvíce z programu nebo z nabídky tady stánku? Co vás nejvíc oslovilo? My jsme teď přišli, ale je to tady takový tradičně, že chodíme pravidelně, jak jsme viděli, za čím jdem. Já bych řekl, že jsme sem šli hlavně za vínem. Co vás sem přilákalo, jak jste se o akci dozvěděli?
místní trhy a Ivča tady to tady navrhla, ať sem jedeme do Mikulova na trhy, no. Co se vám tu nejvíc líbí, co vás nejvíc oslovilo? Tak jsme tady zatím chvíli, ale určitě, že si tady můžeme venku dát skleničku. A vy máte nějaké speciální víno, takže co to je za víno? Tak to zrovna Frizanté Rosé od vinařství Fučík a je moc dobrý. Tak doporučuji. Kdo jiný by měl na závěr popřát všem místním občanům i návštěvníkům než starostka města Mikulova paní Jitka Sobotková. Na velikonoční Mikulov jsme se všichni moc těšili, přeje nám i počasí a tento víkend vlastně otevíráme jarní turistickou sezónu. Moc mě těší, že je tady spousta hlavně i místních obyvatel, ale samozřejmě přijeli i návštěvníci. A já přeji všem, aby si velikonoční Mikulov užili, protože je program jak pro velké, tak i pro malé. I pro ty velké milovníky vína je i na zámku dnes výstava vín. A celkově ten program je opravdu velmi pestrý. A i stánku je zde dostatek a velké poděkování Mikulovské rozvojové, která to opět skvěle úplně nachystala. Přeju všem, aby si velikonoční Mikulov opravdu užili v radosti, ve zdraví, v pohodě se svými blízkými.